Krásné ráno, poledne či večer, milí neurazitelní, a vítejte u dalšího Stolu pro tři. Dneska v novém působišti v kampusu Hybernská, tak doufáme, že se vám tady bude líbit tak jako nám. I dneska by to ale mělo být někdy veselé, někdy vážné povídání se zajímavými hosty na zajímavá témata a s otázkami, na které se našich hostů ještě nikdo neptal. A dneska si navíc myslím, že to bude poměrně živelné, možná bez rukavic, a určitě se budeme snažit maximalizovat váš užitek, protože moje dnešní pozvání ke Stolu pro tři přijal ekonom s příznaky filozofa Tomáš Sedláček. Tomáši, vítej u Stolu pro tři. Děkuju moc za pozvání. Tomáši, pojďme do toho skočit po hlavě. Jsou podle tebe peníze kořenem všeho zla? To není správně citovaný citát, promiň, že tě teda takhle musím opravit na začátku. To je mimochodem jeden z víc, jak se řekne česky, misquoted, špatně uvedených citátů, nebo špatně citovaných citátů. V Bibli stojí, že láska k penězům je kořen všeho zla, a Augustin k tomu má zajímavý postřeh, že i to je láska. Takže kdybych tady měl pokračovat v těch Augustinových stopách, tak láska k něčemu je kořenem všeho zla, což najednou celý té zábavě dává trošku jiný vyznění. Peníze nejsou kořenem všeho zla, láska k penězům ve smyslu jako intenzivní lásky, jestli to vůbec je možný, ale zřejmě jo, aspoň tak toto autor měl na mysli. Pokud dojde k fetišizaci jistého symbolu hodnoty, jo, protože peníze symbolizují cenu věcí, nikoliv tedy hodnotu věcí. A Oscar Wilde k tomu řekl zajímavě, že cynik je člověk, který zná cenu všeho, ale hodnotu ničeho, což by se hodilo podle mého soudu, zejména pro ekonomy. Peníze ve skutečnosti neexistují. Peníze jsou duchovní entita, nebo duševní spíš možná entita. Je to zhruba, já to rád přirovnávám k penězům v sázkách a dostizích, nebo v monopoli. Jo, ty papírky, ty srandovní papírky mají velkou hodnotu jenom v momentě průběhu té hry samotné. V momentě, kdy ta hra skončí, a když se ta hra hraje, tak já si pamatuju, že v mládí, když jsme to hráli ještě jako Monopoly, tak jsme se kvůli tomu často jako hádali a byly tam slzy a brek, když člověk přišel o nějaký tyhle papírky. A hrozně nám na těch papírcích záleželo, ta hra mohla trvat 2-3 hodiny. Jo. A v momentě, kdy ta hra skončila, tak ty peníze ztratily svoje čaro, jak se řekne hezky slovensky, a už to zase byly jenom ty papírky. Peníze jsou nehmotný objekt, peníze neexistují, na peníze nejde ani pořádně ukázat. Mnoho lidí si myslí, a asi správně si symbolizuje peníze těma papírkama nebo mincema, ale to je vtělení peněz, jo? Tak jako se kdysi Bůh vtělil do Krista, tak se peníze vtělují do papírku. Taky mimochodem si všimněte, že na těch penězích jsou všechny možný svatý symboly, co jich jen máme, jo, ať už je to státní znak, nebo podpis guvernéra, nebo naše státní svaté osoby, které konstituují naši jakousi národní identitu. A jako takové peníze dokážou třeba cestovat časem. Půjčka je de facto cestování nehmotné entity časem. A taky peníze dokážou cestovat rychlostí světla v prostoru. Jo? V momentě, kdy já nevím, investor zavolá do Singapuru, jo, můžete začít stavět, tak ještě to není teda černé na bílém, ale už tam ty peníze začnou téct. Peníze je forma regulované energie. Energie, kterou dle mého soudu neumíme moc regulovat, ale aspoň ji umíme přesně počítat. Při každé směně dochází totiž k tomu, že musí být mezi náma nesrovnalost v hodnotách. Jo. My musíme mít naprostou dohodu o ceně. Jo. Já kdybych ti chtěl prodat tuhle tušku, tak se musíme přesně dohodnout, za kolik ti ji prodám. Nemůžeš ji koupit ani o halíř mín nebo o halíř víc. Prostě když se dohodneme, že to bude za 10 korun, tak prostě ty mi nemůžeš dát 12 a já si od tebe vzít 10. Takže musíme mít naprostou shodu na ceně. Ale zároveň, aby ta transakce, což je taky zajímavý, transakce, jakási jak taky slovo transcendentální člověka napadne, a že to je něco za. Takže ta transakce může proběhnout jenom v momentě, kdy si shodem na ceně, ale bude mít fundamentální neschodu v hodnotě. Ty totiž tuhle tušku koupíš jenom v momentě, kdy hodnota
téhle tušky pro tebe bude vyšší než její cena. A já ji budu prodávat jenom v momentě, kdy hodnota téhle tušky pro mě bude nižší než cena. Kdyby byla vyšší, tak bych ji nikdy neprodal a naopak ty bys ji nikdy nekoupil. Takže Zimmel kdysi napsal, že peníze jsou dobrým mostem, ale že na mostě se nedá bydlet. A člověk, a to je vlastně vůbec celý problém symbolického světa, že symboly jsou extrémně užitečný. Jo? Já když řeknu kočka, tak to vlastně s kočkou samotnou, tím, co mňouká a chodí tady, a není tady žádná kočka, ale symbolicky v symbolu jsem ji jakýmsi způsobem invokoval a v hlavě se ti vybaví nějaká představa kočky. Teď nevíme, jestli mluvíme o čtyřnohém zvířeti, taky by to mohla být žena. Jo, to je mimochodem základ, nebo já takhle čtu vtipy, že drtivá většina vtipů si vlastně hraje s tím, že typu chcete, když si pán kupuje pro vás a prodávající mu řekne, chcete to zabalit, a on řekne přesně, tak tam je ta hra s těma slovíčky, že zabalit znamená de facto dvě věci najednou a vtipy z tady toho těží. No ale když člověk se vytratí z toho reálného světa a přestěhuje se do světa jenom symbolického, tak je teda teď trošku těžký, jak to číst, protože to je třeba to, co po nás Platón chtěl. Abychom zapomněli na ty hmotný stíny věcí a že skutečná realita, kterou nejsme schopni nahlédnout zcela běžně, vyžaduje to nějaké úsilí, je právě ten svět ideí nebo ten svět symbolický. To je úplný každý základ, každý, kdo ví trošičku málo o filozofii, o těchto dvojích světech ví. Existence dvou světů ale není vlastně jenom filozofii, ale je to vlastně i vědě. Matematika taky pracuje s jakýmsi světem, kde fungují matematická pravidla, ale matematika se jaksi, jako ne, jo, když něco spadne, tak já tam nevidím tu rovnici, kterou ta hmota poslouchá, když se k sobě přibližuje. Takže když se člověk vystěhuje ze světa reálných hodnot a přestěhuje se do světa symbolických, teda symbolů, jako jsou peníze, tak je to podobný člověku, který by se chtěl najíst z meníčka. A v tom možná tím se chtělo říct, že teda láska k penězům je kořen všeho zla. Já bych těch kořenů, možná bych je hledal někde v nenávisti. Ty peníze můžou být extrémně užiteční a jsou extrémně užiteční. Jenom si mimochodem všimni, když už jsme u těch sázek a dostihů, že, já nevím, jestli se vám to stalo, pravděpodobně ano, ale během několika málo 10 minut se tam vyvinou celkem pokročilý finanční nástroje typu pojištění. Jo, my s bratrem jsme se vždycky začali dohodnout, že já mu teda prodám jakousi stáj, ale za podmínek, že bude třeba moc projíždět, nebo jsme se začali půjčovat, nebo jsme se začali dělat různé obce. Takže ty peníze vám vzniknou symbolicky, museli bychom nějakým způsobem je zakazovat, což není možný. A ta směna mezi lidmi je někdy symbolizovatelná penězi. Jo. Všimni si, že třeba měna, kterou se platí mezi přáteli, teď to trošku přeženu, jsou úsměvy. Jo, tím se vlastně odměňují přátelé. Peníze jsou nesvaté v jistých kontextech. Jo? To je třeba doma, peníze nepoužíváme. Všimni si, že když přijdeš domů, tak odložíš peněženku a už jako nefunguješ, můžeš někomu dát odměnu svýmu dítěti nebo dárek, ale domácí svět nefunguje peněžně. Tam to funguje na nějakým jiným principu. Tam ty peníze jsou jakoby společný, nějakým způsobem se o nich kolektivně rozhoduje. Paradoxně podobná věc platí uvnitř firmy. Jo? Drtivá většina firm neplatí kolegy navzájem, když já nevím, ti vyhovím s tím, že ti pošlu nějaký zadání. A když už jsme u toho, a ten citát je z Bible, tak já jsem zrovna dneska paradoxně přemýšlel nad tím, že já jsem se totiž teď naštval možná bezdůvodně a říkám si, že Ježíš se taky jednou naštval. A naštval se právě při kontextu, kdy vyháněl tedy prodejce z chrámu. No a když jsem tak jako jel po té Praze, tak jsem si říkal, jako opravdu tady to byl jako největší průšvih, který se za jeho dob dělo. A co třeba otroctví, proč se jako nenaštval strašně při otroctví, nebo proč se nenaštval u toho kamenování Máří Magdaleny, proč se naštval zrovna u takových, řekněme, jako nikdo u toho neumírá, jo, nikdo se nezdírá z kůže, prostě lidi tam dobrovolně směňují, kdo chce, koupí, kdo nechce, nekoupí. Přesto je to jediný příklad, kdy se Ježíš skutečně rozhorlil a dokonce si upletl bičík a tím bičíkem tam zřejmě, nebo bič, a tím tam jako rozšvihával ty stánky. Takže
Dost často se děje to, že právě ten svět duchovní, spirituální nebo náboženství, možná i filozofický, je to částečně cítit i v sociologii, odpor k těm penězům má. Přitom peníze jakoby symbolizují směnu. My teď taky směňujeme. Jo? Směňujeme pohledy, směňujeme úsměvy, směňujeme si myšlenky v naději, že nějakým způsobem ta směna bude zajímavá. Kdybychom si na všem spolu souhlasili, tak by, jo, kdybychom se oba shodli na hodnotě téhle tušky, tak v té transakci nemůže dojít. Taky bychom se nemohli moc zajímavě bavit, kdybychom se vším souhlasili a říkali si pouze věci, které té směny nejsou hodny. Takže asi takhle bych odpověděl na tu otázku, jestli teda láska k penězům je skutečně kořen všeho zla. Je to asi nejhorší z lásek. Ale já si myslím, že třeba nenávist nebo touha pomoci mohou napáchat víc zla. I když možná zase ty peníze dělají takové makrozlo. Jo? Kdyby Hitler byl sám ve své nenávisti, tak pozabíjí několik málo lidí za svůj život, než ho zatknou. Ale na to, aby dokázal udělat, a to by bylo mikrozlo, jo. Ale na to, aby mohl dělat makrozlo, aby opravdu mohl zblbnout národy a myslitele a filozofy a úředníky a bankéře, tak na to potřeboval to zlo udělat strukturální. A ty peníze tohle umožňují. Ty peníze umožňují páchat zlo ve velkém, ale možná k tomu se dostaneme. Mně teda přijde jako větší zlo upřednostňování sebe a ty peníze, nebo ta ekonomická filozofie legitimizuje představu, že život je o maximalizaci mého užitku, který my symbolizujeme zejména penězi, i když ne výhradně. Jsem moc rád, že jsi to zmínil, protože právě třeba, když takhle člověk zabrousí na internetové diskuze, což teda dělám tak, jako když si chci ublížit, ale když tam člověk zabrousí, tak tam často najde myšlenku, že když už nejsou kořenem všeho zla peníze, takže to aspoň musí být kapitalismus. Že kapitalismus je ten důvod, proč právě myslíme jenom na sebe, proč nám jde jenom o zisk, proč kašleme na nějaký základní lidství, soucit, péči o planetu. Můžeme opravdu takhle ukázat prstem na kapitalismus a říct, ten za to může? No, když už jsme teda u té ochrany přírody, tuhle jsem se o to zrovna bavil s mojí ženou, která je socioložka. Já jsem říkal, to je paradoxní, že ten komunismus, který vlastně měl se starat o erár, o věci veřejné, bychom dneska řekli, nebo o věci, o tu společnou pastvinu, tak nechal přírodu zrovna konkrétně mnohem zhuntovanější než kapitalistický země. Jo, typu, tedy když vemu extrémní země, typu Finsko, nebo vůbec ty skandinávské země, které nejsou čistě kapitalistický, ale jsou mnohem kapitalističtější, než jsou komunistický. To znamená, je tam základní charakteristika kapitalismu, soukromé vlastnění kapitálu, byť to má sociální prvky. Tak vlastně kapitalismus se o ekologii staral vlastně spontánně, možná i nechtěně s větší péčí, než komunistický systém, který to měl jaksi ve své vývěsní tabuli. Takže ne. Je krátká odpověď. Za první a za druhý jako žádný moc jiný systém nemáme. Jo? To vám přizná i extrémní taková ta nová levice typu Žižek, který je asi nejhlasitější ze všech, že jako nemáme, on dokonce říká, že se dokáže, ani nedokážeme, že jednodušší si představit Armagedon a konec světa než konec kapitalismu. My vlastně doteďka nemáme za ten kapitalismus nějakou moc dobrou náhradu a bylo to hrozně hezky vidět na dně té hospodářské krize, kdy v Řecku vyhrála téměř extrémní levice, Syriza. A já jsem se na to celkem těšil. Já mám vždycky radost toho, když se jako nějaké věci dostanou do zajímavého extrému z teoretického hlediska. Ale ta levice s ničím zajímavým nepřišla. Měla každou příležitost. Nebyla žádná doba víc kritická vůči kapitalismu. Zaslouženě. Chraň Bůh, nevyznělo, že kapitalismus je dokonalý. To v žádném případě ne. Ale ten kapitalismus byl pod ostropalbou a právem. Tam těch chyb se udělalo mnoho. Je tam mnoho věcí, které ekonomové tvrdili,
že jim rozumí a přitom jsme jim nerozuměli a bylo z toho mnoho zla a utrpení. Ale ta levice, byť jí fandila, řekněme, nebo fandil duch doby a měli k tomu vhodnou příležitost, tak vlastně s ničím zajímavým nepřišla. Abych byl trošku spravedlivý, ta loď už dávno byla zamanévrovaná do tak úzkého průsmyku, že vymanévrovat z toho by byl zázrak, ale vymanévrovali z toho, bohužel, nebo bohudík, díky úplně prach s prostým radám IMF, který jsou konsenzuální pravicová biznisová jaksi logika, která té zemi skutečně pomohla. A jestli jsme mohli najít něco lepšího, možná, teoreticky, ale nenašli a dneska Řecko už jako doplácí ten dluh, který si kdysi půjčilo a stojí na vlastních nohách a už je to standardní ekonomikou. Takže je to asi jako se vším lidským, lidské, jak kdysi napsal, nebo no, řekl Nietzsche. Ten kapitalismus je potřeba nad ním neustále přemýšlet, je potřeba ho neustále měnit, ale myslím si, že tady máme mnoho horší systémy, jako třeba otrokářství, nebo feudalismus, nebo komunismus, anebo některé struktury svatých organizací typu, já nevím, teď nechci být úplně protivněj, ale jako třeba systém církve, jako tam ta demokracie moc nefunguje v katolické církvi. V kapitalismu jo, takže ze všech systémů, které znám, si nemyslím, že je nejhorší. A vlastně ještě mi napadla jedna věc ve Starém zákoně. Jsme teda začali tou Biblií, je léto milosti, kde bylo, jak já to čtu tak jako povinnost jednou za 49 let ten systém jakoby resetovat v podobenství těch sázek a dostihů. Bych to přeložil tak, že prostě tu hru hrajem, ty vyhraješ, je z tebe kapitalista a já ti budu celý život leštit boty. No ale co se děje s tou hrou? Pak se dají ty peníze naspátek do té krabice a hraje se znova. A ta hra musí být taková, abych já, který jsem prohrál, jí chtěl hrát znova. A takhle by měl být, ale to, že někdo vyhraje, to, že máme soutěž, a další věc, která je charakteristická pro kapitalismus, je soutěž, konkurence. Ale to je zase věc, která není tak protivná, jak se na první pohled zná. Ono tento slovo zní hrozně blbě a člověk si představí ty vyloktovaný business lidi, ale konkurence funguje třeba v takových vlastně uměleckých žánrech, který se k tomu vůbec nenabízí, jako je třeba tanec. Jo? Proč tady máme to star dance? No protože celá zábava toho je, že se zjišťuje podle nějakých kritérií, které můžou být špatný, ale který pár je nejlepší a všichni do toho jdou dobrovolně s tím, že někdo musí vyhrát a někdo musí prohrát. A ukazuje se, že takhle fungujeme, takhle my lidé fungujeme lépe. Prostě máme svobodné vlastnictví zdrojů, to znamená, že se každý stará jakoby o své. Já se primárně starám o sebe, ty se primárně staráš o sebe, což neznamená, že si nemůžeme pomáhat. Mimochodem kapitalismus neznamená, že se můžeš mít dvě země A a země B, může mít úplně stejný zákony kapitalismu, úplně stejný zákony demokracie. Jedna země A bude ráj na zemi, když ty lidi budou mít kulturu a budou mít nějakou vejšku. No a druhá země s úplně stejnýma pravidlama si může jeden den odhlasovat, že pověsí na kandelábru všechny zrsky, protože technicky řečeno, demokraticky by se to jako odhlasovat dalo. Už by tam nebyl ten duch té demokracie, ale o to teď nejde. Jo. Takže země s duchem může být pod úplně stejnýma pravidlama nebem na zemi a země se stejnýma pravidlama bez té kultury nebo bez toho ducha, se stejným kapitalismem a se stejnou demokracií může být peklem. Napadá tě, proč se tak často hledají záporáci právě v ekonomické rovině? Třeba napadá mě další věc, konzum, takový náboženství konzumu a tak dále. Jednak teda proč tak často hledáme záporáky v ekonomice a kde se bere teda ten konzum? Jo. Zase aspoň tady můžeme ukázat na kapitalismus, anebo ani tady. Hele, to je zajímavá otázka, jestli se to teda oslovil si diváky jako neurazitelný, tak já teď si rejpnu, ale chraň Bůh, aby to bylo jiné než přátelské rýpnutí. Jako my ekonomové ten konzum úplně jako nefedrujeme. Fedrujou ho, když to řeknu teď trošku blbě, a odpustíte mi to všichni milí sociologové. Sociologii miluju a psychologii taky. Ale kdo dělá průzkumy veřejného mínění, aby se zjistilo, jestli ten jogurt lidi budou víc konzumovat, když ta marmeláda bude dole nebo když bude rozmíchaná. To prostě dělá sociologie. Nedělá to vysoká sociologie, ta to kritizuje, ale jsou to sociologové, kteří vymýšlejí, jak to udělat tak, aby tohle tričko bylo ještě tričkovitější, aby si měl pocit, že vyjadřuje tvé pravé já a tak dále. No a druhá
Druhá oblast jsou psychologové. Jo. Psychologové vymýšlejí všechny ty triky, jak zase ne vysoká psychologie, ale tenhle je jako normální, běžná. Lidi, kteří vystudovali psychologii, tak prostě jdou do využívání psychologických triků. Já si vždycky přeju, aby na konci reklam znělo takový při natáčení této reklamy nebyly zraněna žádná zvířata a nebyly používány žádné psychologické triky. Jo, prostě jak je možný, že je reklama na co, já nevím, co, na leštění auta a používá sexuální konotaci polonahé dámy, která se tam potom autě válí, když já přece velice dobře vím, že to s tím leštilem nemá vůbec nic společného, ale stejně to funguje. Takže tohle z toho ukazování prstů si myslím, povede jenom k tomu, že najednou zjistíme, že my všichni, podobně jako v tom hororu The Cube, kostka, se nakonec zjistí, že tu kostku, která ty hlavní postavy tam různě mučí a drtí, byla kostka, kterou si zkonstruovali sami. I ostatní narrativy se k tomu nabízí. Takže každý obor má jakoby to svoje vysoké, typu vysoká psychologie, já nevím, Jung a takovýhle ty jako abstraktní, až duchovní, ale pak to má taky svůj, já nevím, jestli to nazvat spodek, ale takovou tu nižší praktickou část. Člověk má tendenci ty praktické věci považovat za nižší než takový ty duchovní. A cílem ekonomie, nebo tak, jak začala v rukou Adama Smise, nebylo to, o čem mluvíš ty, ale byla to snaha zjistit, co je příčinou bohatství národů. A já jsem to vždycky četl tak, protože Adam Smith byl morální učitel, tenkrát ekonomové ještě, no morální filozof, tenkrát ekonomové nebyli. A jak všichni ví, napsal dvě knížky, nejen tedy Bohatství národů, ale i Teorie mravních sentimentů nebo citů. A já jsem vždycky to bohatství národů, čímž ekonomie začala, čet jako snahu Adama Smise pomoct lidem, aby nemuseli být chudí, aby nemuseli krát, aby se nemuseli vraždit, aby se nemuseli dělat právě zlý věci kvůli nedostatku. Je ta jeho základní filozofie, kterou vlastně do jistý míry dokončil John Maynard Keynes. Ten zase věřil tomu, že v momentě, kdy zbohatneme, tak se narodí nový Adam. To je mimochodem terminologie Keynesova. Velice silně náboženská, protože ví, že Ježíš se označoval za novýho Adama. Adam znamená člověk v hebrejštině. A takže teď jsem se zabrzdil. Takže Keynes věřil tomu, že smyslem ekonomie je vytvořit novýho člověka, který už nebude konkurence, už se nebude loktovat, teď to parafrázuju, ale myslím, že celkem přesně, že až budeme bohatí, píše Keynes, což odhadoval zhruba na tuhle dobu, jo? V 30. letech říkal za 100 let, ne já, ne vaše děti, ale vaše vnoučata, už budou tak bohatý, tak afluentní, že se přestanou loktovat a že, teď to jsou moje slova, etika bude tak levná, že bude možná. Jo, jinými slovy, kdyby tě stálo 50% příjmu, aby děti v Africe neumírali hladem, tak pochybuju o tom, že by to lidi ve velkém dělali. Když je to bude stát 1% příjmu, jako aspoň toho cheeseburga můžu nedojíst a nebudu mít špatný výčitky, že tamhle někde. Jo, takže zcela utilitaristického hlediska vlastně i ta etika by se dala zapojit jako ano, mé koupení dobrého pocitu. Takže ta ekonomie v té své vysoké dobré podobě má za cíl zbavit lidi zla plynoucího z chudoby. A to si myslím, že je dobrý cíl. To je rozhodně moc hezká myšlenka, jenom mi přijde, že možná na té vysoké úrovni se to drží, ale že ten mainstream se ubírá trošku jinam. Ty jsi v úvodu ekonomie dobra a zla položil otázku, proč jsme tak závislí na růstu. Dá se teda nějak stručně odpovědět, proč na tom tolik visíme? Stručně, protože nežijeme v kapitalismu, ale žijeme v růstovém kapitalismu. Růstový kapitalismus považuji, nebo se definuju tak, že tam jde zejména o růst HDP. Kapitalismus, ne ten růstový kapitalismus, ale kapitalismus jako takový, tam jde o základní hodnoty typu respekt právu, typu rovný příležitosti, typu, že člověk nese dopady svých činů, jo, na rozdíl od komunismu, kde prostě každý podle svých možností, každému podle jeho potřeb, tak ten kapitalismus říká, hele, ty prostě
si blbě se rozhodl, tak ty se za to poneseš, následky. Kapitalismus taky, a tady už se dostáváme na tenkej let, má další hodnotu sebelásku. Jo? A to už je hodnota, která se mi třeba nelíbí. Některé ty hodnoty jsou mě sympatické, některé hodnoty jsou mi nesympatické. Další hodnota je prudence. Já nevím, jak to úplně přeložit do češtiny, ale je to jedna z ctností. Jak máme 7 hříchů, tak je to, jsou už zase tolik moc neví. 7 hříchů znáš každý, ale 7 ctností máme též teda. No a jedna z těch cností je právě prudence, což bych přeložil jako schopnost jako kalkulovat dopady svých činů. Což je něco, proti čemu by stoici se vrtěli na židli, ale hedonisti naopak prostě... A Ježíš taky říká zase, jako kdo jaký blbec vyjde do bitvy, aniž by si spočítal, kolik má mužů a kolik má mužů jeho oponent. A jenom blbec si postaví dům na písku a ne na skále. A to jsou vlastně do jistý míry by se taky dalo číst jako nabídky k tomu, aby člověk propočítával, kalkuloval, by to zní hrozně, ale kalkuloval dopady svých činů. Takže kapitalismus má dobré hodnoty a má i špatné hodnoty, ale ten růstový kapitalismus, to je to, co nás dle mého soudu ničí a zničí, ale to je trošku jiná věc než kapitalismus. To možná vypadá jako jemný detail, ale příjemně se s tím čtou noviny, jo? Tady s tím v pozadím, že všechno se bude obětovat tomu hlavně, aby rostlo. Jinými slovy, my nemáme žádný vyšší cíl, teď už mi přijde jako naše západní civilizace, tak to kompenzujeme rychlostí. Jo? Nevíme sice kam jdeme, ale potřebujeme tam pospíchat. A v momentě, kdy, a proč mě napadlo teda ten termín, ten růstový kapitalismus, je v momentě, kdy začala padat ekonomika, tak v ten moment lidi začali spochybovat kapitalismus. Jo? V momentě, kdy začala padat ekonomika, tak lidi dokonce začali spochybňovat Evropskou unii, což je vlastně dost zajímavá věc, totiž jako ukazuje, že i evropská integrace po nás byla zajímavá ekonomická integrace, nikoliv tady integrace sociologická, nebo filozofická, nebo ideologická. To taky, ale zejména ekonomická. I ty 4 svobody, které vlastně v Evropské unii máme, je svoboda pohybu. Zaprvé jsou to všechno svobody pohybu, což by se hezky hodilo do Baumanovy likvidní teorie. Jsou všechny pohybové společnosti. Pohyb kapitálu, ekonomie, pohyb zboží, ekonomie, pohyb složeb, ekonomie a pohyb lidí. To zní už trošku lidsky, ale myslí se tím pohyb pracovní síly, zejména. Takže tohle to ekonomické myšlení, ta ekonomizace hodnoty, která se projevuje pouze růstem, je asi věc, ke které společnost, která nemá jiné problémy typu válka nebo morový rány, se asi jako revertuje a bude se tímto nejvyšším cílem, protože ty ostatní nejvyšší cíle nejsou tak všeobecně ekumenické. Jo? Z toho růstového kapitalismu se stala nejekumeničtější náboženství nebo ideologie světa. Jo? V to věří všichni. Jo? My se můžeme lišit jídlo a tak dále. A ještě teda jedna věc tomu kapitalismu na jeho obranu. I když já jsem velkým kritikem kapitalismu, ale já jsem kritikem kapitalismu podobně jako kritik literatury, taky nenávidí literaturu, nebo filmový kritik asi nenávidí filmy, ale naopak na ně často kouká a myslí si o nich svý a tak dále. Kapitalismus nebo ekonomie uměla smířit národy, když jsme u té Evropské unie. Když to řeknu trošku zjednodušeně, tak podle mě základní myšlenka otců zakladatelů Evropské unie byla jistá parafráze na hippické heslo Make love, not war. Tak my jsme z toho udělali, nebo oni z toho udělali Make trade, not war. To znamená, obchodujte, neválčete. Zjistili jsme se, že ta láska není úplně potřeba. To by byla totiž, jako, to by byla hippická myšlenka, to by byla pravdoláskrská, naivní, za vlasy dlouhý, utažená nějaká halus. Kdybychom jako řekli, tak počkejte, tak teď jsme se tak zranili v té druhé světové válce, pojďte se milovat a pojďme si kazatele, ty nejlepší, co pojďme se je vyměňovat a pojďme nějak všichni se modlit společně, nebo pojďme se objímat, nebo tančit, nebo si dávat kulturní výměny, nebo něco takového. Ale ukázalo se, že stačí mnohem cyničtější verze tadyhle z toho hesla, pojďme spolu obchodovat. A tím obchodem se vlastně de facto dosáhlo to, že se ty národy už nenávidí. Jo, oni se nemilují a není to potřeba. Francouz nemusí milovat Němce, stačí, když ho nebude nenávidět. A to dneska se vlastně, což je, abych to neodtáhl moc daleko do politiky, ale dneska Francouz bude spíš nenávidět nebo Čech bude spíš nenávidět Čecha, který volí jinýho prezidenta nebo jinýho premiéra nebo má jiný názor na migranty, než aby nenáviděl Němce. Jo, já mám vlastně blíž
politicky podobně splížejícímu Němci než k Čechovi, který je narozený úplně na stejným, ve stejné roudnici nad Labem jako já a i stejný řízky s rohlíkem nebo s knedlíkem. Řízky s knedlíkem? Proč ne? Proti gustu žádná disputa. Bychom mohli vymyslet nějaký takový řízek v rohlíku. Řízek v knedlíku. Sami jsme takový řízci v knedlíku, to mi vlastně možná teď napadlo, že je to možná nějaký popis Čechů, jako řízci, ale v knedlíku, jo, takže jako my si tady nadáváme u toho, proto taky máme takovýho prezidenta, jo, my prostě chceme prezidenta buřiče, který mlátí tím půl litrem, ale když se pak podíváte na naše normální parlamentní volby, tak ty jsou celkem standardní, jo, my si tam volíme toho symbol, tu symbolickou postavu toho jako řízka, ale exekutivní vláda je absolutně nezajímavá, jo, ve smyslu novinek, ať už ekonomických nebo jakýchkoliv jiných, takže tam je ten knedlík. No nic, naspátek teda k tomu, jo. Takže nám se povedlo díky obchodu zblížit sever Finska s jihem Řecka, dokonce obchodují ve stejné měně. Kdo by to kdy řekl, jo, i ta hospodářská krize nám vlastně neroztrhla myšlenku, že sever Finska obchoduje s jihem Řecka a mají fakt stejnou měnu, jo, před 50 lety by to bylo na facku nebo na výsměch, který bych si zasloužil. Co se nepovedlo v Evropské unii? A tady si zase trošku rejpnu do mě drahých ostatních humanitních věd. Byla integrace sousedství, jo? Takže třeba Brusel se stal symbolem evropské integrace, ale zároveň symbolem evropské dezintegrace kvůli Molenbruku a těm nepokojům, který tam jednu dobu šíleně vládly. A takže Evropská unie spolkla velblouda, spolkla nenávist mezi národy, ale zakuckává se na komáru. Nebyla schopná smířit sousedství. A já si myslím, že třeba budoucí cesta Evropské unie by měla právě být třeba sociologická, aby prostě sociologové, kteří mají mít teorie na multikulty, teď to nemyslím nějak špatně multikulturní, mezináboženský dialog, soužití jiných kultur, to jsou přece klíčové sociologické témata, to my k tomu jako nemůžeme nic moc, ani bychom neměli říkat. A tady si myslím, že by se Evropská unie měla prohlubovat a dál integrovat, ne tedy jak se do toho ekonomického prostoru, ale do prostoru prostě soužití lidí a měli bychom přitahovat lidi myšlenkou Evropské unie a tím imigrací, jo, pokud prostě chcete náš pohled na svět, pokud sdílíte, tak jste vítaný. Podobně jako to kdysi nevolk nebo nechtěně udělala Amerika. Takže to je další taková malá obhajoba, člověk je vůči té ekonomii kritický, jak chce a je to na místě, protože je to důležitá modla, tak má i pozitivní výsledky. Těžko by se dokázalo udělat takovýhle dlouhodobý mír kulturní výměnou nebo tím, že se budeme nechávat ochutnávat kuchyň navzájem. Dobře. Jsem zvědavý, jak stihnem těch 25 otázek. No, já už budu stručnější. Možná trošku stručně, ale jinak v pohodě. A nebo rychlejší můžu být. To radši ne. ty jsi zmínil, že ten růst se možná nám stal cílem kvůli tomu, že nemáme cíle jiné. Zase na druhou stranu vím, že často si z debat, třeba s lidmi, kteří mají na starost hospodářství svojí firmy, odnášíš to, že překvapivě všichni mluví stejným jazykem v tom, že no, nás vlastně už tolik nebaví růst, nebo ani nechceme růst, ale kvůli konkurenci, akcionářům, Číně růst musíme. Jsme už opravdu takovými vězni růstu, že už se z toho nedá vystoupit? No, to je vlastně hrozně zajímavý psychologický tlak. Jo. Já když se takhle tam, úplně vlastně k té otázce nemám co dát, přesně tohle, co slyším, a říkám si, no jo, ale třeba ta poslední hospodářská krize, která nás skoro zničila, to takhle málo chybělo a rozsypala se nám celý bankovnictví, takhle málo chybělo a rozpadla se nám celá západní civilizace, když to trošku přeženu. Tak to nebylo žádnou Čínou, nebo žádnou, že by nás válcovala nějaká jiná ideologie nebo kultura, nebo že by nás někdo zautočil, nebo že by nás tady Rusko poslal, nebo někdo poslal nějaký podvratný informační kampaně. Ne, to jsme si udělali sami právě touhle s tou filozofií. No, takže, a za druhý, jako taky psychologicky je třeba růst, ten růst číst tak, že jsme nedorostlí, že se vnímáme za nedospělí. Kdybychom měli nějakého společného kamaráda, který se jmenuje Honza, a já jsem se tě zeptal, jak se má Honza, a ty bys řekl, jo, dobře, roste, tak by třetí osoba musela i hned dedukovat, že Honza musí být malý dítě. Jo, protože u dospělého člověka, jo, jak kdyby Honza byl dospělý a ty jsi mi hodně řekl, jo, má se dobře, roste, tak to může taky znamenat, že roste do jiné dimenze, než té horizontální.
Takže je to náš interní tlak, je to to, co Morpheus popisuje Neovi v Matrixu, že to je ta matice, to je ten Matrix, který nevidíme, necítíme, ale diktuje nám. Jo. My vstáváme v pondělí brzo ráno jenom kvůli tomu, že chceme o dva palce širší placatý monitor. Kdybychom byli schopní, a to by byl úplně stejný kapitalismus, kdybychom se domluvili, že místo růstu bohatství budeme růst třeba volný čas, tak jak se to představoval Veblen, že vlastně největší luxus je jakási zahálka. Ne, že by to byl smysl života, ale jako něco, co budeme maximalizovat. Tak jsme mohli už dávno chodit domů ve čtvrtek odpoledne. Neměli bychom teda takhle velké obrazovky, ale měli bychom takhle velké obrazovky. A taky jsme mohli si vzít cíl, že odstraníme chudobu ze světa, že budeme bojovat. Taky miluju to slovo boj s korupcí, říkám, jako boj s korupcí vypadá jinak. Tady v České republice se mazlíme s korupcí, boj s korupcí vypadá, takže jakoby, sorry, ale teče krev, jo. A teď to myslím obrazně. A mohli jsme si dát takovýhle cíl, jo. To se děje za dob války, že najednou ta ekonomie se stane plánovanou ekonomikou, ekonomika. Mimochodem, západní země vlastně i opouští demokracii v době ohrožení a opouští i kapitalismus. A v ten moment se prostě jediný imperativ a suspenduje se všechno jiné, je přežít a ta ekonomika se stává plánovanou a už tam není potřeba hospodářský růst, ale je potřeba vyrábět nebo nějakým způsobem bojovat. Kdybychom si místo války takhle jednou řekli, hele, co kdybychom 2 roky teď bojovali s globální chubou nebo s nevzdělaností. Ale to by třeba mohlo mít tuhle podobu. Co kdybychom 2 roky nenatáčeli žádný filmy? Jako stalo by se něco šíleně strašného? Já teď jsem zase trošku přísnej, jste neurazitelný, dávám příklady, které jsou schválně trošku provokativní, nebo hodně provokativní. Jako proč si, tak 2 roky nebudem se točit filmy, tak všechny peníze, které bychom dali za filmy, jak do výroby, tak na koukání filmů, tak věnujeme boji s nevzdělaností, anebo s boji s dětskou úmrtností, nebo s malárií, nebo s chudobou. Ale my nechcem. Jo, to není úplně otázka kapitalismu. To je prostě otázka, že papír sneže všechno v oblasti přání, ale pak, když vám řeknu fajn, tak ale 2 roky žádný nový film, což není žádná jako hrozná újma. Za třetí rok se zvlášť při kvalitě současné. Zvlášť při současné kvalitě, jo. A ten čas, co, a tak dále, a tak dále. Mhm. Navíc, aby toho nebylo málo, tak se zdá, že si na monitoring té modly, toho růstu, vybíráme ukazatele jako třeba HDP, který je ukazatel dost pachrlatý. Ty jsi položil otázku v druhé derivaci touhy, jaký má smysl měřit bohatství, když si na něj půjčujeme? Jo. A jak bys odpověděl na tuhle otázku? No, je to takový jako černá magie z čísly, jestli to tak můžu říct, protože jo, to je jako kdybych já šel do banky, půjčil si tam 2 miliony a pak slyšel za tebou a budeme se rovnávat, kdo má víc peněz. Jo, to je podobné. A to se prostě doma děje za bílýho dne. Takhle přesně státy fungují. Japonsko je šíleně bohatá země, ale taky šíleně zadlužená země. A i růst. Amerika mnoho let měla vyšší nárůst dluhu v HDP, než nárůst HDP, jo, takže jeden rok se zadlužila, řekněme, o 7% HDP, měla schodek, deficit, a následující rok vzrostla o 2% HDP. Tak říkám, no, gratuluju, právě jsme si koupili za 7% HDP, jsme si koupili 2% HDP, jo, udělali jsme takovou tu slevu ne zadarmo, ale slevu za velký peníze. Já se tě zeptám úplně, jako kdybych právě spadnul z jiné planety, proč bych si neměl půjčovat na to, abych dosáhnul blahobytu a růstu? V novozákonní řečtině slovo dluh a hřích jsou synonyma. Jo, Ježíšová modlitba otrocky a podle mě lépe přeložená je odpušť našim dlužníkům, jakož i my odpuznám naše dluhy, pardon, jakož i my odpouštíme našim dlužníkům. Jo. Králičtí to překládají jako viníkům a já vlastně nemám seznam viníků, já nevím, kdo je můj viník. Ani nevím vlastně, co to pořádně znamená. A už vůbec nevím, jak jim mám odpustit. Jo, je to jako mám ten seznam škrtnout, nebo mám udělat nějakou speciální pozici a jako vymeditovat 2 metry nad zemí a říct, tak já už vám odpouštím. Je to pro mě těžko představitelný, ale asi to nějakým způsobem, ale jako odpustit někomu dluh,
To vím úplně přesně, co znamená. Jo, taky to... No a vím taky seznam mých dlužníků, většina lidí, banka se tím živí, jo? Máme vlastně seznamy lidí, kteří nám věří, věřitelé, a lidi, kteří nám vůči mají nějaký dluh, nějaký hřích. No a ten dluh má podobné charakteristiky s hříchem. A to zejména v tom, že na začátku se to jeví jako výhodná věc. Taky zlo je v té naší tradici symbolizováno hadem, ne žádným démonem, ne žádným něčím, co na tebe skočí, ale had se plíží a nevidíš ho a najednou z ničeho nic, když to nečekáš, tě uškne. A to je vlastně charakteristika dluhu. Na začátku si myslím, zaprý dluh znamená, že jsem přesvědčený, že mám nárok na něco víc, než ve skutečnosti. Jo, to je kdysi, když jsem v 90. letech se tady prodával energický nápoj, který se jmenoval Erectus, jestli si na něj vzpomínáš, a takový ten slogan, takový ten slogan, takový Red Bull, jestli teda, a jiné výrobky, které nedoporučuji. Ale podnadpis měl, když seš víc, než můžeš. Jo, takže já, když mám pocit, že si zasloužím zlatý Ferrari, ale ta společnost mě nedocenuje, protože jsem učitel na střední škole nebo bankéř, tak se zadlužím. A pokud tenhle ten můj halus, nebo ten můj sen, což není zase tak velký rozdíl, sdílí i ta banka, pokud i ta banka je tak opilá, tak mi ten úvěr dá. A já si pak opravdu můžu žít nad standard, nebo nad to, na co se zasloužím. No a ze začátku to vypadá jako, že to dokážu ovládat. Jo? Člověk nikdy nehřeší v momentě, kdy si myslí, že ten hřích ho bude ovládat, ale hřeší s tím, že to já přece zvládnu, já to budu mít pod kontrolou. Já budu schopný splácet ten dluh, ten hřích, ten úvěr. No a pak jednoho hezkého nebo spíš ošklivého dne se pár věcí semele blbě a máme z toho buď hospodářskou krizi, která byla též zaviněna, zejména tedy předlužením, to znamená, že jsme si žili nad poměry. Byť jsme nejbohatší společnost na této planetě, teď myslím západní civilizaci, tak si žijeme přesto nad poměry. Jo. Což je mimochodem zajímavý, protože Američan, který vydělává, já už nevím kolikrát, 13krát víc než Číňan, ještě před lety, teď už to taky bude jinak, tak není schopen vyjít se svým platem do konce měsíce, na rozdíl od Číňana, který velkou část svého platu šetří. Takže tady se ta spotřeba ukazuje jako droga, která má podobné vlastnosti nenasytitelnosti, protože ta touha nechce být nasycená, touha chce se přerodit v novou a lepší touhu. Jo? A když jezdím po Praze na kole, tak toužím možná po, já nevím co, lepším kole nebo lepším znamení dopravním a tak dále, ale netoužím po Mercedesu. V momentě, kdy si koupím Škodovku, tak za chvíli začnu toužit, já nevím co, po Audině a pak jako se začnu povohlížet po půl roce, mě už tam i ta Audina začne být nějaká taková trapná a začnu díky ní toužit ještě po nějakých lepších autech a tak dále a tak dále. Takže ta eskalace té touhy též vychází z toho, že tam je taková chyba lávky, téměř bych řekl, že to je intuitivně omluvitelná chyba. Když si vemu věci, které všechny věci obchodovatelný a směnitelný, dejme do nějakého si kontinua množiny a rozdělíme to na věci, které mám. Mám kolo, mám kalhoty, mám sako a věci, které nemám. Já vím co, bodotrysk. Ten, jo. A teď ta naše zdánlivě správná úvaha byla, že když budu mít víc věcí ve skupině mám, tak věcí ve skupině chci mít. Pardon, to není věci, které nemám, to je skupina věcí, které chci mít. Jo? Takže věci, které mám a věci, které chci mít. Sorry. Takže v momentě, kdy budu zvětšovat skupinu mám, tak se mi bude zmenšovat skupina chci mít. No ale tady je právě, což jako intuitivně dává smysl, ale tady je chyba lávky. Já čím víc věcí mám, tak tím se mi téměř exponenciálně zvětšuje ta množina věcí, po kterých toužím. A to je vlastně tenhle ta nenasytnost, která je hezky vidět i u Adama s Evou, protože ty měli všechno, ale bylo jim to málo. Jo, a možná i to prokletí, který Adam s Evou dostává, je de facto ekonomický prokletí, nebo se to tak číst, protože vám nebylo dost, to dost, co jsem vám dal, tak vám nikdy nebude nic dost. Jo? A příroda bude proti vám a touha bude proti vám. Jo? A Adam dostal prokletí. Nabídky, jo? Už nebudeš pracovat lehce, ale práce ti bude těžká, příroda nebude s tebou, ale proti tobě, budeš v potu tváře, se stresovat nad tím, jestli stihneš další deadline kvůli týmu, kvůli já nevím čemu, v potu tváře do dneška. I se všema těma technologiema a robotama a bagrama a umělou inteligencí rodící se.
furt makáme v potu tváře. No a Eva dostane prokletí poptávky. Budeš toužit, ale ta touha nebude tvoje. Ta touha bude vymknutá, ta touha bude mít nad tebou moc. Ty po ní budeš toužit, ale ta touha ti bude neustále unikat. Takže ta nenasytnost v tomhle tom jakoby živí sama. Abych to teda ještě trošičku zkomplikoval, tak jako myslím, že podobný princip platí ale i u věcí duchovních. Já neznám žádného duchovního člověka, který by řekl, já už nechci dál duchovně se vyvíjet, nebo duchovně růst, budem používat, a to je i slovo, které se vlastně používá, duchovní růst, jo? Když se zeptáš, já nevím, Dalaj Lámy nebo svatého Petra, tak ten tam, že ho považuje se za největšího hříšníka na celý planetě. Což bych teda to jako chtěl pro sebe, tohle z toho největšího hříšníka, to bych se s Pavlem někdy pak chtěl jako utkat, jo. To je můj níž. A nebo matky Terezy, zeptejte se papeže, jestli je spokojen se svým duchovním růstem, tak vám řekne, že není. A další věc je zajímavá, že čím je ten člověk jakoby duchovnější, tak tím si je vědomej svý nedostatečnosti. Jo, čím je člověk míň hříšnej, tak tím víc má pocit, že má hříchu, nebo interpretuje si to jakoby s jemnějším šroubováčkem, nebo já nevím, jak to mám pořádně říct. Takže tahle touha po růstu není vlastně jenom ekonomii, ale i té zdánlivě polárně opozitní oblasti duchovního růstu. Několikrát tady padla řeč na ekonomickou krizi. Ta ekonomická krize přinesla mnoho zajímavých fenoménů, dalo by se říct. Jedním z nich bylo to, že lidi si říkali, dobře, tak když teda krize, tak aspoň konečně dojde i na ty nenažraný bankéře, který jako pořád z nás tijou a živějí se na nás. A přitom v momentě, kdy zasáhl stát, vykoupil na úžasné peníze do těch bank a do té ekonomiky, tak první věc, kterou část těch bank udělala, byla, že obnovila ty obrovské odměny, které si bankéři vypláceli a podobně. Kam tím směřuje, že se chci zeptat, jestli nás ta krize vůbec něco naučila. Jestli nás naučila i něco jiného než to, že i když já to zvořu, tak někdo to za mě vytahá ty kaštany z ohně. Paradoxně jsi to popsal úplně krásně, tam se vlastně paradoxně aplikoval komunismus. Jo? Já jsem něco zvoral jako bankéř, tak to erár zaplatí. Jo? Lidi na ulici nemají co. Veme se to z kultury, nebo ze sociálních dávek a dá se to bankám. Já jsem jako řval v tuhle dobu na své kolegy. Já jsem říkal, s tím jste studovali ekonomii, aby se nás skládali umělci, který mají, já nevím, prostě tak zlomkově nízký platy. Tohle je smysl ekonomie, když nám je ouvej, tak jako oberem zbytek společnosti. V Čechách se to díky bohu nestalo. V Čechách, Česká republika byla jedna z mála, opravdu z mála zemí, kde stát nemusel dávat do bankovnictví ani korunu. No, to s tím jsem byl opravdu výjimka a já nevím, jak bych chodil po ulicích Prahy a jak bych mohl dál pokračovat v bankovnictví. Nicméně všude jinde na světě se přesně tohle dělo. Ty jsi použil slovo vykoupil, což je hrozně vtipný, protože tady máš zase ten náboženský kontext. Jo? Stát vykoupil banky, protože banky neměly co kredit. Kredit znamená víra, důvěra. A podle mě největší důvod té nenávisti vůči bankéřům, spravedlivý nenávisti a zasloužený, spočívala v tom ani ne tak, že jsou šíleně bohatý a nespravedlivě bohatý, protože to samý platí ve sportu. Jo? Prostě běžíš o zlomek setiny, nebo teda o zlomek vteřiny, řekněme o setinu vteřinu rychleji než ten druhej, je spravedlivý, že máš násobně víc slávy a peněz a obliby. No není, ty oba lidi trénovali téměř stejně a upřímně řečeno, kdybychom tam neměli takhle přesnou technologii, tak ani nepoznáme, kdo z nich to uběh rychlejš nebo pomalejš. To samý platí v hudbě. Jo? Prostě jedna kapela, která je nejznámější na světě, nehraje milionkrát líp než tady kluci s kytarou někde na kampě. Nicméně, Winner Takes It All, o tom zpívá konec konců už ABBA a my potom pojmenovali tady ten fenomén. Co podle mého soudu vysvětluje a legitimizuje tu nenávist, nebo ten odpor vůči bankéřům je to, že jak farizové během jedné vteřiny změnili svůj fundamentální filozofii, protože do té doby tyhle ty mý kolegové, já jsem tohle nikdy moc nezdílel, ale a vždycky jsem si z nich trošku dělal srandu, ale ten mainstreamový názor investičních bankéřů a bankéřů vůbec a ekonomů je,
my jsme ty chytrý, my rozumíme, jak chodí ekonomika a ty státní úředníků táhni někam, ty tomu nerozumíš, akorát nás zdržuješ, do dneška si to myslíme. Takže my jsme chytrý, vy jste blbí, za prvý, za druhý, laissez faire, laissez passer, nechte nás bejt, nechte nás pracovat, don't meddle, nezasahujte nám do toho. A ještě něco, jo, máme to pod kontrolou, rozumíme tomu, takže klid. Pak se něco stalo, ruplo to a během dalšího dne tyhle ty Wall Street Boys s těma namydlenýma kravatama a vyepilovanýma obličejema klečeli na kolenou před vládou a říkali, hele, my tomu nerozumíte, vy něco dělejte. Ze strany biznesu nepřišlo žádný moc dobrý řešení hospodářské krize. To prostě stát si takhle říznul a pustil krví někam do ekonomiky, zejména teda do bankovnictví. První průšvih. Druhý průšvih, prosím, please meddle, prosím, nenechte nás bejt, nenechte nás pracovat, zasáhněte do toho, něco dělejte. No a třetí my tomu vlastně nerozumíme, my jsme jako, to složitý, takže to zase vyřešte vy. Tohleto si zasloužilo pohrdání a teď je to zase naspátek k tomu prvnímu. Takže vám odpověď na tvoji předchozí otázku, ne, nepoučili jsme se moc, jako žalostně málo na to, kolik to stálo a jak jsme nevyužili ránu, která dobře padla, ale nedopadla. Když jsme u těch dluhů, proč je tak těžké se zbavit státního dluhu? Pro nás, kdo to vidíme trošku z dálky. Nemluvím teď o tom, že by měl být rozpočet v přebytku, jo? Ale jenom aspoň ho dostat do té vyrovnané roviny, zbavit protože se toho. Protože nám to zbrzilo růst. Jo, my si ten, jak jsi to sám zhodnotil velice bryskně, my si půjčujeme na růst. A v momentě, kdybychom měli začít splácet, tak bychom museli buď zvednout daně, což zbrzdí růst, anebo snížit výdaje, což taky zbrzdí růst. A jo, řekněme, že chceme postavit letiště. Celý národ se domluví, že potřebujeme v České republice letiště, protože to dává nějakou logiku. Fajn, OK. Tak teď, kde na to vzít, bude to stát hrozně moc peněz. Možnost jedna, že zvýšíme daně, což se nikomu nechce. Možnost druhá, že škrtneme výdaje, rozuměj důchody, protože, anebo platy lékařům, teda lékařům taky, ale učitelům, to jsou ty jako velké položky výdajový ve státním rozpočtu. A to se taky nikomu nechce. Tak teda co s tím? Letiště chceme, ale jako, no tak se zadlužíme. Nemusíš ani zvedat daně, ani nikomu nic škrtat a maňána, ať si to děti vyřešejí, ale budou mít letiště. Což je fér, když to vyjde, ale i když to vyjde, i když ta ekonomika bude potom růst, tak já furt opakuju svým kolegům do kolečka, i když ta ekonomika roste, tak se ty dluhy furt musí splatit. Splácej se jednodušeji, když, jo, třeba když si vemeš nějakou hypotéku nebo dluh, řekněme, že se zadlužíš, tak se ti ten dluh bude líp splácet, když budeš mít čím dál tím vyšší příjem. Ale i když budeš mít stejný příjem anebo nižší příjem, tak to furt musíš splatit, splácí se to o hodně hůř než s růstem, ale to na tom nic nemění, že i s růstem je splácení dluhů nepříjemný, protože v ten moment máš pocit, že ty peníze vyhazuješ, už si nepamatuješ, co jsi za ně koupil, nebo jo, ten dlužník u něj jako prosí, že si by ti někdo nepůjčil, a v momentě, kdy ti půjčí, tak se stává téměř svým nepřítelem, protože máš pocit, že ty peníze házíš někam do černý díry, která už jako nemá žádný ontologický smysl. Takže kdybychom začali splácet dluh, tak tím zbrzdíme náš hospodářský růst. Což si myslím, že by bylo v pořádku, protože ten režim, za který funguje naše generace a generace našich otců, ale zejména naše, byla v tom, že se prodávali stabilitu a kupovali jsme za ní růst. Jo. Prodávali jsme, zadlužovali jsme se, čímž jsme destabilizovávali tu ekonomiku, čím je ekonomika zadluženější, tím je méně rezilientní a méně robustní vůči šokům. Jo. Jednoduše se přepinkne. A teď musíme volky nevolky udělat to, že budeme muset prodávat růst, abychom si nakoupili naspátek tu stabilitu, které jsme se jako za vidinou růstu zbavili. Mm-hmm. Další otázky, které slýchám často a nejenom v hospodě, jsou, kdy už teda konečně doženeme ten západ, jak nám to bylo slibovaný? Jsme západ, řekl bych první věc. Naše problémy jsou identický s problémy západu, jo? Proto taky poslední problém, který jsme tady neměli, a já jsem, jak jsem vyrůstal v tom Dánsku, kde se to řešilo už
v 90. letech, tak poslední problém, který jsme neměli, byla migrace. Jo, a tak teď už ho máme. Takže teď máme všechny problémy, nebo máme. Jako, jak jsme se k tomu postavili, teď asi nemáme prostor rozebírat. Ale už to jako řešíme a je to hrozně velký problém, protože je zejména novej. Nikde jinde ten problém takhle nový nebyl. Tím chci jenom říct, že Západ jsme z hlediska našich problémů. V 90. letech jsme privatizovali bankovnictví, zaváděli DPH, liberalizovali měnu, privatizovali. To byly nestandardní problémy, které byly hrozně těžké. Na to nebyla žádná učebnice, žádná kuchařka. A byť se dělalo mnoho chyb, tak jsme to zvládli. Jsme západní země. Ekonomicky určitě, mentálně a politicky nevím. To je hezky vidět na západním a východním Německu. Ekonomicky stejně, ale furt je tam 30 let, to už je 30 let, jo. Já všem říkám, ke kterým se tomuhle dostanu, první republika trvala 20 let a komunismus 40. A my máme 30 let za sebou, přestaňme už se konečně vymlouvat na ten komunismus a přestaňme se považovat za postkomunistickou zemi. Nevím teda, jak často se za první republiky používalo termín postrakouské a Havel taky. Mimochodem si všimněte, že Havel nestavěl tu svoji filozofii na kritice komunistů, byť komunisté byli mnohem horší než Trump a než ta současná vládní garnitura, která obsadila významná místa. Nesrovnatelně horší byli komunisté, ale opravdu nesrovnatelně. Ale Havel jako tu svoji politiku, jako neznám nějaký řeči, kde by se vyslovně obouval do komoušů a jaký jsou to blbci blbí a blablabla. Prostě měl nějakou svoji ideologii, za kterou šel, ale ostatní se nějakým způsobem časem přidali. Takže, ale naspátek. Kdy dohoníme Západ? No podle parity kupní síly už jsme teď letos na 90% kupní síly nebo HDP v paritě kupní síly Evropy. Takže by se dalo říct, že letos 90% to už je skoro dobrý. Teď přece dneska není problém, aby se člověk sebrala a jel lyžovat někam jinam. Možná mu to vyjde i levněji. Asi vzpomínám, když jsem byl mladý a jel se lyžovat někam do ciziny, tak to byly konzervy, lunch meatu, špagety a 4 hrudky ajdamu, aby člověk náhodou nemusel tam nic kupovat. Nedej bože dávat si něco v restauracích, jak jsme tenkrát chodili pokoutně čůrat, jestli si vzpomínáš, aby nás nikdo neviděl. A to prostě, a dneska už jako to jde. Neříkám, že si to může dovolit úplně každý, to nemůže v žádné společnosti, ale už to není žádná velká věc, že si někdo vyjel do Alp jako lyžovat na týden místo toho, že se tam někde mlátil ve špindlu nebo někde jinde. Takže asi takhle, no, jsme na 90% HDP, což je blbý měřítko, ale teď se zrovna hodí, protože takhle se to obecně používá té bývalé západní Evropy. Já mám jenom obavu, že ta otázka úplně nesměřovala na paritu kupní síly, ale třeba na platy a důchody. Můžeme říct, proč? Ty platy a důchody nevypadají dobře, pokud se přepočtou přes kurz. Jo, tam to nefunguje. Tam opravdu ještě máme hodně co dohánět. My ale tady máme, když teda zmiňuješ ty důchody, hrozně zajímavý fenomén, se kterým zase rád debatuju, protože to je debatování hodné téma. Česká republika má jeden z nejnižších Gini koeficientů na světě a co se týče rozdílu mezi nejbohatšíma a nejchudšíma, tak je Česká republika egalitárnější než Norsko, egalitárnější než Finsko a než ten skandinávský model, který jsme si kdysi vlastně taky přáli dohánět. Jestli si vzpomínáš, že někteří politici hovořili o tom, že ten skandinávský model, zejména ve smyslu té rovnosti předpokládám, že nemysleli jejich máslo, že v tomto jej chceme dohnat, tak to jsme ho dohnali a předehnali. Jo. My opravdu jsme na špici, my jsme před v mnoha věcech před Norskem, který má že, úplně jinou strukturu bohatství kvůli ropě a tak dále a tak dále. Takže v tomhle tom smyslu jsme ten Západ předehnali. Jiná věc je exekuce. To je mimochodem taky zajímavá věc, jo? Protože my ty příjmy máme velice rovný. Ale to, že těm chudým lidem je bere exekuce, za to my ekonomové opět, sorry, nemůžeme. Za to můžou právníci a jiný obory nebo politici a tak dále. Teď zase nechci na někoho svalovat vinu, ale ta ekonomika jakoby šlapé dobře a každému dává ne spravedlivě, ale nejspravedlněji, pokud to chcete srovnávat s okolním, anebo s jakýmkoliv světem. Ale to, že pak
existovaly naprosto hororové struktury liberálních zákonů na půjčování a pak, řekněme, pozdější vydírání minus 10% nebo slíkání z kůže, který se do dneška pořádně nevyřešilo, a to je rok 2019 mimochodem. To už je jiná kapitola, ale příjmově jsme na tom líp než ten, a už vůbec nesrovnatelně s Amerikou, už vůbec nesrovnatelně třeba s Velkou Británií, a to teď nemluvím o dalších částech světa, kde opravdu ty rozdíly jsou neskutečný. Za prvý. Za druhý, máme tady extrémně levný pivo. Za třetí, země s takovýmhle v Dánsku ten blaho, tam prostě se jdete do hospody a dáte si jedno, dvě piva, to třetí pivo už se nedáte, ne kvůli tomu, že by vám bylo blbě, ale kvůli tomu, že je to prostě drahý. Tady si nikdo nepřestane dávat třetí pivo z ekonomických důvodů, jako fakt ne. Chalupy, my tomu říkáme chalupy, ve skutečnosti jsou to sekundární rezidence. V Americe, jestli někdo má sekundární rezidenci, kde se dá bydlet 365 dní v roce, což většina chalup u nás jakoby splňuje, z historických důvodů, který teď tady nemusíme rozebírat, tak je vysoká třída, na to střední, ani vyšší střední třída prostě nemá, aby si na víkend odjela někam, kde jako je celý týden volnej kvartír, kde by ta rodina klidně mohla bydlet. Další naše bohatství, byť je to paradoxní, je extrémně nerozdělená společnost. My právě díky těm chlapům a díky tomu levnému pivu, což je mimochodem sociologický fenomén, jo, ten hospodský život, kde se dělají revoluce a tak dále. Žádná společnost, co já znám, není tak prošpikovaná jako zrovna ta česká právě tím, že každý vesničan zná nějakýho lufťáka z města a každý měšťák a měšťan a měšťačka nebo drtivá většina mají prostě známý na vesnici. Ve Finsku, kde jsem vyrůstal, tak tam mají taky hodně lidí chalupa. A to jsou teda opravdu chalupy, tam se moc jako bydlet nedá, nebo s obtížama, to jsou taky jako sruby, bychom dneska možná řekli. Ale ty jsou na samotkách, ty lidi se nepotkávají s těma místníma obyvatelama. A já nevím o tom, že bychom si tady nějak rozbíjeli držku mezi městem a vesnicí. O vesnice se rozbíjí držku mezi sebou, my možná taky, ale že by jako opravdu někdo nenáviděl Brňáky nebo Pražáky nebo lidi z Liberce, to tady prostě není. Děláme si ze sebe srandu, ale to je přece úplně normální. Takže to je taky další velká síla a velký bohatství, že nemusíme si dělat a že nemáme vlastně moc bariér. Kromě těch umělých, co se teď jako tohle se rozhodlo pár politiků rozvorat tenhle ten jako míru milovný konsenzus. Ale pravda je taková, že naopak nejsme rozdělená společnost. Jestli nějaká společnost, tak naše. Mm-hmm. Ty jsi zmínil tu černou známku postkomunistické země, kterou tak nějak sebou pořád vláčíme. Proč vlastně ji sebou vláčíme? Protože je to jednoduchá odpověď, protože to byli oni. Jo, to jsme nebyli my, kdo si tady postavili jižní město a paneláky. To jsme nebyli my, kdo tady nechali protáhnout magistrálu centrem města a tak dále. Ale to byli oni. Nebyli to oni, stačilo se jim postavit teď. Nemůžu být přísný, protože v té době jsem nežil ve věku, kdy jsem si to úplně uvědomoval, ale je to prostě jako kdyby je to příliš jednoduchý a zbytečný a už si myslím, že to ani nemá cenu 30 let snad jako fakt. To bychom ještě se mohli jako omlouvat nacismem pomalučku, že nám to tady udělal nacista. Na druhou stranu, když se tě ptají na tvoje vzory, tak často saháš do historie, uvádíš Jana Husa, Jana Amose Komenského, Tomáše Garrigua Masaryka, Václava Havla, jestli to říkám správně. No. Proč právě tihle? Co podle tebe nám dali, že i zrovna je vyzdvihuješ? No, protože jsou to jako naši národní hrdinové, tak já si beru tyhle jako národní figury, v tom smyslu, že to všichni byli lidi, kteří jako právě jako věřili v národ, ale ne pro národ, ale protože tento národ, nebo ti to věřili, že tento národ má jakýsi vyšší poslání, v tom ukázat, že ten národ není úplně to nejdůležitější a že jsme jako chtěli prosazovat svoji myšlenku. U Masaryka to byl humanismus, u Husa to bylo křesťanství, u Jana Amose Komenského to byla představa, že skrze intelektuální vzdělání vyléčíme svět. A v tom to vnímal náš národ, ne? Ten řízek v kredlíku a to, že tady
blbneme, jo. Takže všichni, kteří jako chtějí nějakým způsobem chránit národ nebo a křesťanství se tomu bohužel teda v českým, ale ono to asi bude i v jiných zemích, ale teď mám jako obavu o českou formu křesťanství, se kterého se stává taková jako zvláštní forma konzervativního nacionalismu, kdy se obhajují ty jako ty údajně křesťanské hodnoty, které teda dle mého soudu s křesťanstvím moc společného v tom lidovém pojetí nemají, ale jestli chce člověk opravdu jako hájit národ, tak ať vymyslí něco, z čeho si svět sedne na zadek. Jo, ať udělá něco, co udělal Hus nebo Jan Amos Komenský, ať prostě se zamyslí a napíše 800 stránkovou knížku, která se jmenuje Všenáprava, a tam prostě jede jako obor po oboru. Komenský se považoval za Eliáše, Klamora Eliáše, výkřiky Eliášovi, jedna z jeho knížek. A vlastně tomu Komenskému se to do jistý míry povedlo v tom kšaftu umírající matky jednoty bratrské, teď jestli jsem to řekl správně. Jo. V tom jsme opravdu dali něco světu, protože to ví všichni bratři. Tahle myšlenka se opravdu dostala do celého světa. Odnož Komenského protestantismu. A Hus, teda Tomáš Garrigue Masaryk v to věřil taky, jo, ne národ kvůli tomu, abychom měli národ a mohli tady, když to řeknu, jako salutovat před vlajkou a učit lidi, že mají jako milovat červenou, bílou a modrou, ale v tom, že se měli mít elitní národ, vzorový národ pro ostatní národ, aby přestali myslet na své národy, ale začali myslet na myšlenky, a ne, že jsme se tady narodili v nějakým geometrickým uskupení, který lze ohraničit hranicema. Na druhou stranu... A myslím, že Havel byl poslední, který toto zastupoval, ať už to bylo myšlenka lidských práv, nebo sjednocené Evropy, nebo tolerance, nebo mezináboženského dialogu. Na druhou stranu, když se teda vrátíme zpět do dnešní doby, ty jsi v rozhovoru pro Český rozhlas Radiožurnál zmínil, že, cituji, politici nemají odvahu udělat nic, co je zajímavé. Co si pod tím představit a proč to tak je? No, já to teď musím odvolat, protože některé třeba jako střety zájmů jsou extrémně zajímavý a to si jako dovolili udělat, a to je fakt jako celkem originální. Jo. To se jako nevídá ani u Berlusconiho, u našeho současného premiéra, to člověk jako neví, kde začít, jestli je to jako vlastnictví podstatný část médií nebo a tak. Ne. Nebo nebudeme si tady ničit vzletnou debatu. Ale v rámci zkušeností z Nervu, kde si vláda sama vybrala vlastnoručně vybraných původně 10 mužů, což teda taky bylo smutný, kdyby nás bylo 5, tak chápu, že to je jedno pohlaví, ale u 10 tam prostě měla nějaká žena a měli jsme, a já jsem to premiérovi několikrát říkal, tenkrát říkal, ty to máš dlouhý vlasy, tak budeš dělat ženskou, tak to bylo takový jako vtipný, ale nesprávný. A pak se to rozšířilo tuším na 16 fakt vynikajících ekonomických myslitelů. A fakt jsme se snažili, opravdu, já jsem ještě každému, kdo chtěl, dodal studenty, dva, že mu budou pomáhat, studenti z toho byli nadšený, protože chodili na jednání vlády, zároveň to byla taková jakoby levná, nebo zadarmo pracovní, my se to taky dělali zadarmo, ale byla to nadšená pracovní síla, která nám s tím hrozně pomohla. My jsme toho napsali asi takhle, už se to lepší měřit na metry nebo to vážit. Havel vždycky vážil, kolik jsme mu dali podkladů na víkend, zase je toho kilo a půl, tak to mám přečíst. Opravdu jako velký stoh od stavcových přes PowerPointy až po prostě velký studie podle toho, jak hluboko se dotyční nebo dotyčná do toho chtěli ponořit. Už jsme skoro vymýšleli politický slogany a splnilo se z toho žalostně málo ani z věcí, které třeba jinde fungují. A proč to tak je? To bude ten řízek v tom knedlíku. Mm-hmm. Když se bavíme o ekonomice státu, nebo o ekonomice a státu, tak se nedá nezmínit jeden fenomén, který už se nám tady taky promítnul v té diskuzi, a to je korupce. Proč si myslíš, že korupce dneska tak kvete v společnosti? Když děláš něco na počítači, a máš ten počítač v angličtině a vyskočí ti na tebe oznámení "This file is corrupted", tak to znamená, že ten file je nepoužitelný, nebo že ten soubor je nepoužitelný. U nás, myslím, že korupce znamená právě, že to je jako podmazaný, že to právě naopak bude fungovat. A tohle je vlastnost, která je hrozně těžká. Jo. Odysseus, když proplouval u Sirén, tak se nechtěl nechat korumpovat jejich jaksi voláním, ale chtěl ho slyšet, tak se nechal připoutat tak, aby mohl násilím ovládnout sám sebe, dalo by se říct. Takže já nevím, jak by jsem se zachoval já,
kdybych najednou byl v pozici moci, kde bych mohl upřednostňovat svoje zájmy. Ať už je to politicky, nebo v té nejúplně debilnější rovině finančně. Protože jsem v té situaci byl málo na to, aby můj charakter byl správně prověřen. I volil bych takovou situaci, že bych chtěl v tom případě mít prosklený zdi, tak říkajíc, aby všichni viděli, co dělám, aby bylo všechno transparentní a abych nemohl, abych se spoutal, abych si znemožnil vůbec možnost, že bych byl ve střetu zájmu, protože prostě to pokušení je opravdu velký a podlehli jemu větší charaktery, než za co se považuji já. Děje se to úplně přesně naopak. Ta moc, a tady si půjčím podobenství z Pána prstenů od Tolkiena, všimni si, že Gandalf si nikdy nenasadil prsten moci. A toto byl čaroděj, nebo kouzelník, nebo mák, nebo entita, řekněme, s extrémně silnou vůlí. Když chceš být čaroděj, tak musíš mít silnou vůli, to si myslím, že kondici asi nekva non. Ale přestože měl pevnou vůli a měl dobré srdce, anebo možná právě proto, se rozhodl na ten prsten nikdy ani nešáhnout. Podívej, co to udělalo s Galadriel, která ho měla na chviličku. Ten člověk velice rychle zapomene na jeho poslání, respektive se začne mást svoje poslání s posláním, nebo teda svoji vůli, s vůlí té instituce, které má sloužit, nebo toho povolání, kterému ten národ svěří. Na druhou stranu, teď jsem četl, a asi všichni, asi před půl rokem vyšla zajímavá studie, hrozně užitečná sociologická studie, rozhazovali peněženky různě po hlavních městech světa a zkoumali, kolik z nich se vrátí původnímu majiteli a my jsme vyšli snad třetí nejlepší na světě. Takže jakoby taková ta drobná zlodějčina a takováhle jako korupce, tak ta jako na té úrovni lidí je vlastně celkem v pořádku. A pak jsem si vyvinul takovou tezi, že, a tím si vysvětluju naše politické chování, že my jsme vlastně jako hrozně bezvadný národ bohémů, který jsou veselí, který by vlastně mohli světu ukázat právě to bohémství, ale strukturovaný, není to úplně jakoby Itálie, když použiju teď ten stereotyp. A není to zase Německo, jsme bohémové, jsme čeští bohémové, kteří jsme se také mimochodem měli jmenovat. To přejmenování České republiky na Čechy byl opravdu národní katastrofa, o který se ani nedebatovalo. Si představ, že my ekonomové bychom udělali takhle jako důchodovou reformu, my jsme se na tom takhle dohodli, tak to takhle prostě bude, nazdar, čau. To je prostě něco tak strašného, že to lingvistům nebo ti, co se na to podíleli, velice vyčítám. Měli jsme se prostě dát bohem a měli jsme vystaráno s reklamou a měli jsme 9-minutovou reklamu, protože málo která písnička má 9 minut tak jako Bohemian Rhapsody a tohle z toho všechno jsme mohli těžit. Nemuseli jsme platit imbecilní reklamy na CNN, kde jako se ukazuje, jak se tady chlastá na diskotékách světlo, na první signální. Takže ta moje teorie teda je, že to maskujeme tím, že si volíme takhle divný prezidenty a premiéry, aby to nebylo vidět. Jo. Takže my jsme vlastně národ, který vrací peněženky, který má výbornou ekonomiku, který je inovativní, ty lidi tady čtou, zajímají se, máme tady neskutečný kulturní dědictví. Vesnice nebo venkov se zvedá neskutečným způsobem. Za poslední několik let to vypadá jak zahrádka. Na rozdíl třeba od Václavského náměstí. Václavský náměstí je pravá vizitka Prahy. Jo. Jak se změnilo Václavské náměstí za těch 30 let, ať každý posoudí sám. U mě je to možná horší, než to bylo. To Václavské náměstí. Náš společný prostor, na který jsme se vykašlali a přenechali jsme ho těm nejnižším živlopudům a svádíme to na turisty. Jo. Tohle je prostě neskutečný. Takže na úkor toho, že ta vesnice vzkvétá, tak jako centrum našeho hlavního města, to je Václavské náměstí. Ne hrad, ani ne Staromák, ale Václavské náměstí. No, takže to tímhle s tím jakoby skrýváme. Jo. Takže bezvadný sympatický národ bohémů, bon vivánů, vtipných, zajímavých, ale aby to nebylo moc vidět, tak si tady děláme deštník z prapodivných individuí, se kterými bychom nechtěli asi být moc spojovaný. Jaká je vlastně cena za korupci? Končí to tím, že někdo podmázne úředníka, aby dostal razítko, který by jinak nedostal? Je to opravdu promazávání systému, aby tak nějak fungoval? A nebo je tam nějaká
cena, kterou nevnímáme, ale... No, cena korupce je neskutečná. Za prvý teda se vyhazují peníze, jo, tím, že prostě nevyhraje nejlepší, ale vyhraje ten, co je zkorumpovaný, takže ty peníze dostáváme to mnohem dráž, než bychom to dostávali, kdyby ta soutěž byla spravedlivá. Ale to není největší cena toho, že ty peníze lítají oknem. Ty peníze by bylo lepší, kdybychom vyhodili oknem, než kdyby je dali zkorumpovaným podnikatelům a podnikatelkám nebo dodavatelům, to je jedno, nebo úředníkům. Protože to inhibuje, je to repelent na poctivý podnikatele. Jo? Řekněme, že vyrábíme boty, jo? A já se snažím vyrábět ty nejkvalitnější boty, akorát, nebo takhle, ty se snažíš vyrábět ty nejkvalitnější boty, ale já mám kámoše na magistrátu, který rozhodují o tom, který boty se budou smět prodávat. Takže ty jako poctivý Švéd se prostě na to vykašleš a půjdeš dělat něco jiného, půjdeš dělat taky úředníka nebo něco, co prostě nevyžaduje. A kdybychom ty korupční peníze vyhodili z okna, tak by nám to bylo mnohem líp, než když, a vybrali toho nejsprávnějšího, tak by to té ekonomice uškodilo mnohem míň, než když se to pak takhle, nejen, že se teda postaví špatná dálnice, nejen, že se vyhodí zbytečně peníze, dálnice, po kterých se nedá jezdit, ale ještě navíc jsme se zbavili těch poctivých podnikatelů a podnikatelek, který to s tou dálnicí mysleli dobře, budou zhrzený a budou mít naprosto pochopitelný právo být zhrzený, protože se k ním ta společnost zachovala tak, jak se zachovala. To je velká cena korupce, kterou si málo kdy uvědomujeme, a pak se z nás stane cynický národ, který prostě nějaký ideály přestane věřit a bude se zpronevěřovat právě tomu poslání, který začalo Husem, skončilo Havlem, jakési vysokosti a kulturnosti a poslání a smyslu naší činnosti jiným než prostě kamarádkování a vydělávání peněz krátkodobým způsobem. Ty jsi to dokonce označil za profesionální cynismus. Kdo je takový profesionální cynik? Profesionální cynik, já nebudu jmenovat žádný český profesionální cyniky, ale třeba Trump je profesionální cynik. Jo? To je člověk, který si udělal z cynismu své hlavní poslání. U nás, tak víte co, u nás jako asi těžko každý si vybaví Zemana jakožto archetyp tady toho. Klaus měl ještě jakési řekněme ekonomické ideály, ale Zeman už má jenom prostě takové jako mlasklé zívnutí. To je mimochodem, to je nejzajímavější, když měl v rádiu ten rozhovor, kde řekl to slovo, které řekl. Mimochodem se mýlil, jo. Pusy neznamená to, co si myslí, znamená. Pusy je dvojsmysl na koťátko, což jaksi v angličtině znamená i ženské pohlaví. A to jako kdybychom řekli, že ocelový ptáci, je to fakt na úrovni čtvrtý třídy. Takže jsem mýlil, jo. Za prvý měl špatnou výslovnost, jedna věc, za druhý není pravda, že to znamená tohle, je to hrátka ze slovy, kterou si tady děláme tisíckrát, typu umělecká skupina z toho ven, je taky jako vtipná hříčka ze slovy. Ale na tom bylo nejperverznější, nebylo to použití toho nečistého slova, což je teda mimochodem taky téma, jo, že některé slova jsou nečistý. Jo, co je čistší fakt, když je tam uprostřed hvězdička, nebo když někdo vypípne, všichni stejně víc, co jako tím říct. Ono je to vlastně ještě to slovo zní víc, když mluvím a najdu píp, tak to jako vlastně na to ještě, a ta cenzura je tam ještě jako navíc vidět takhle, jo. Nejperverznější na tom bylo to jeho mlasknutí předtím. Víte, co znamená pusy? Mua. Jo, prostě tohle to vyjadřuje našeho pana prezidenta. To zívnutí, to chaosové zívnutí, které údajně existovalo podle mytologií před stvořením světa. Tohle to lascivně... Řekli jsme, že to nebudeme přehánět. To je profesionální cynismus. Mua. Na vaše hodnoty, na váš úzkocit, na lidský práva, na nějakou ideu Evropy, na naše velký hrdiny, který se snaží, na patočku. My jsme u toho profesionálního cynismu. Na patočku. Jo, patočku. Patočku taky. Ano, taky. Peroutka, peroutku. Když jsme u toho profesionálního cynismu, myslíš, že si nás koupí Číňani? Každý nákupčí musí nejdřív mít prodejce. Takže otázka, jestli se prodáme Číně. Uh,
Nevím, přeju si, aby ne. Nemyslím, že to bude Čína, možná to bude Rusko. To už tady jaksi několik měst mají a já jako nejsem, já nemám vůbec nic proti Rusku. Já jsem jejich literatura, kultura, tanec, matematika, šachy, věda, všechno věci, ze kterých se můžu, nebo se jejich smysl pro rodinu, podobně tak v Číně. To jsou věci, o kterých se můžeme učit, ale politiku ne, jako fakt ne, nezlobte se na mě, jo, to jako ne. A ekonomiku taky ne. S kým obchoduješ? Řekni mi, s kým obchoduješ, já ti řeknu, jakým se staneš člověkem. Protože s tím, kým obchoduješ, budeš za chvíli mít chtít mít podobné pravidla obchodování. S tím, s kým obchoduješ, budeš pomalu mít chtít mít podobnou byrokracii, tak jak je to v Evropě, podobnou měnu a tak dále, a tak dále. Ale já vždycky Pražákům říkám, že prej nám Prahu zničili turisty. Říkám, ne, přátelé, turista tady nepostavil dvě cihly na sebe. Vy jste postavili dvě cihly na sebe, tak, aby to vypadalo jak nějaký ruský Disneyland tady, který nikdo nechtěl. Ten turista nechce tady mít prostě průklepový město, který vypadá jak takový to jakoby zívnutí. Prostě přichází pro Prahu, ne pro turistickou představu Prahy. Nicméně, to jsme si tady udělali my. Jo? 30 let jsme si neudělali nic, zase vracím k tomu Václavskému náměstí. Takže pokud budu bohužel usuzovat naší prodejnost, ať už tomu, či tomu, tak je to možný, ale nemyslím si. Já totiž věřím v cykly. Já jsem proti lineárním extrapolacím vždycky opatrný a já si myslím, že za pár let nás přestane bavit poslouchat urážky a tyhle mlasky na svý oponenty a někoho, kdo ti 16krát během jedné konverzace řekne, že to je kampaň. A vždycky se chodí říct, no je to kampaň. Jako ty děláš taky tak normálně, jsi v policii, jestli nechceš, aby proti tobě byly vedený kampaně, tak prodávej růže někde na Václaváku a budou tě mít všichni rádi, ale prostě pokud se, tak ano, to je politický kampaně, jako ano, deal with it, vyrost, přestaň mi tady opakovat 16krát to samý a navíc to je kampaň, no tak jako se s tím nějak vypořádej. Já totiž věřím v cyklicitu věcí, jo? Tak jak vidíš v přírodě je všechno v cyklech, počasím počínaje, hospodářskými cykly konče a všech lineárních extrapolací se tak trošičku bojím, tak i v tomhle smyslu té prodejnosti Prahy si myslím, že dojde k tomu, že to přestaneme dělat, jestli za chvíli začneme vážit, že ta Praha má vypadat jako Praha a ne každý další jako tuctový město a že nás taky za nějakou dobu přestane bavit poslouchat politiky, který se vymlouvají a který mají ten cynismus a který jako urážejí a používají argumenty, které mají krátké nohy. Začnem si vážit kvalitní žurnalistiky, začnem si vážit kvalitních úvah, začnem si vážit lidí, kteří se dokážou chovat slušně a nějakým způsobem vést a nejenom vysvětlovat, že vlastně o nic nejde a rozdávat koblihy. Já jsem se na ty Číňany ptal schválně, protože se to blíží tvojí takové libůzce. Ty jsi člověk, který se hodně zajímá o konspirační teorie. Jo. A proč myslíš, že je teďka takový boom konspiračních teorií? Nebo přesněji se zeptám, proč si myslíš, že je dneska taková ochota konspiračním teoriím věřit, když vlastně zároveň žijeme v době obrovského vědeckého poznání? No to je jistý paradox, který se mimochodem spojuje s tou korupcí. Jo. Nikdy nebyla vláda blíž, nebo takhle, nikdy nebyla vláda tak blízko lidu jako teď. Ani za otroctví, ani za feudalismu, ani ty nejlepší králové nebyli tak blízko lidu. Neodezírali zertů lidu jako dnešní politik, který opravdu jenom jako zjistit, co ten národ chce, je ten problém. Pak jako mu to naslibovat a splnit nejlepší vrchol tomu posadila jedna komunistická nebo kandidovala za komunistickou stranu, myslím, že v senátních nebo v krajských volbách a měla slogan chceme to, co vy. Jo, co mi přišlo úplně vlastně, hele, jako bez nějakých keců, přímo nakarmit, doplň si sám a my ti vyjdeme vstříc, ať už je to cokoliv, ale hlavně přesto mají lidi pocit, že je jim vláda vzdálená. Na tom se právě vezou, jak jim říkáme, populisti, jo, nějaká elita, která si něco diktuje a my teprve vám dáme to, co ten lid ve skutečnosti chce. Což se nestalo ani za Trumpa, ani za nikoho jiného. Pořádně máme víc nezaměstnaných za Trumpa, než jsme měli za Obamy a tak, nebo méně nových pracovních míst.
Za prvý. Za druhý, není žádná doba, která nabízí se k transparentnosti, tak jako naše. My musíme platit velký peníze za to, aby to nebylo transparentní. Všechno se přece má dát na internet, tak jako to dělalo Slovensko. Ne, my prostě máme pocit, že ta vláda je nekontrolovatelná, nedohledatelná, byť tedy nikdy nebylo tolik informací, byť nebylo nikdy tolik informací jako dnes. Takže ten paradox blízkosti, která je faktická, nakonec ústí v pocit vzdálenosti. Řeknu to ještě jinak. Když umírají totalitní diktátoři typu Severní Korea, tak ten pláč těch lidí na ulici je upřímný. Oni ho opravdu milujou. Tohle se nikdy nedělo v demokratických volbách, v demokratických společnostech, kdy ten reprezentant, když Havel umřel a projížděli jsme Prahou, tak ta Lafayette s ním projížděla Prahou, tak lidi byli smutní a nikdo u toho nebrečel, tak ani nebrečel a už vůbec ne tak srdcerivně, jako u těch totalitních vládců. Takže další paradox vůdců je ten, že byť tedy současná vláda všude v západních světech se snaží odezírat vůli lidu opravdu upřímně, oni fakt jako chtějí to, co ten národ chce, od toho taky slovo populismus. Mimochodem, Stanislav Komárek čte populismus jako demokracie, která zašla příliš daleko, což je zajímavý. Tak ten diktátor je milovanější, protože představ si, kdyby tady třeba jsme žili pod diktátorem, který nám ale dovolí kafe, dovoluje nám koncerty, dovoluje nám jezdit 130 na dálnici a tak dále a tak dále. A navíc to ale není naše zodpovědnost. Jo, je to prostě benevolentní diktátor, tak bys ho miloval víc, než vlastnoručně zvolenýho, nebo je milován víc, než vlastnoručně skutečně zvolený nástupce lidu. V tomhle se mě trošku naštval nadpis v Respektu mém milovaném, kde byla otázka něco jako bude další prezident lidovým prezidentem, nebo hledání lidového prezidenta. A já jsem jako na to napsal potom článek, jako v demokracii je každý prezident lidový, jako už jenom tím, že je zvolen většinou, nemůže nebejt lidový. A další paradox je, že země, který ve svém názvu mají demokracii a lidovitost, třeba Čína, lidově demokratická, což je jako lidová demokracie, to je vlastně to stejný. Čína není demokratická ani lidová. A naopak demokracie, který považujeme za nejvyspělejší, nejsou demokracie, ale jsou to království typu Spojené království, Norsko, Dánsko, Holandsko a tak dále. To jsou přeci jako ve skutečnosti to nejsou demokrat. Na papíře je to království, taky se to tak konec konců jmenuje. Ale vlastně jsou demokratický. Takže tenhle z těch paradoxů máme mnoho a já si to vysvětluji částečně tím, že ten volený zástupce je zároveň kritizovatelný a musí být kritizovatelný. To je základní vlastnost demokracie, je práce s kritikou, která právě v těch totalitních režimech neexistuje. Jo, takže ta demokratická společnost bude vždycky z definice rozdělená, protože my tak dlouho budeme hledat, na čem se neshodneme, až budeme mít pocit, že teda rozdíl mezi teď se celá malá strana hádá o tom, jestli se postaví záchodky na Petříně nebo ne. Což je jako hezký, důležitý, ale my je miliarda věcí, na kterým se s Babišem oba shodneme, i se Zemanem, i já nevím s kým, protože já nevím, co máme rádi, tisíce podobných věcí. Ale budeme tak dlouho, a to je dobře, budeme tak dlouho v té demokracii zanedbávat shodu, protože na tom nic zábavného není, konec konců jsme tím vlastně ten náš rozhovor začali, tou směnou těch myšlenek, až narazíme na něco, skrz co si, jo, tak ty piješ jako latte, jo, tak to seš teda pěkně divnej, protože já piju teda úplně to stejný kafe, ale v jiném poměru s mlíkem. A to je charakteristika demokracie, která je dobrá. Ta naše západní kultura díky tomu kritickému myšlení hrozně ve filozofii. Já svýho syna, když mu jako vysvětluji dějiny filozofie, tak to vysvětluji na tom, jako kdo vyrektil koho, aby to ve 12 letech pochopilo. Takže to začalo tím, že prostě Aristoteles vyrektil Platona a vlastně drtivá většina velkých filozofů se postavila sice na zádech svých učitelů v tom, že většinu převzala, ale něčím je začala rektit. Podobně tak Bible anebo Hus
jo, ty se postavili, nebo Ježíš se postavil v kritice proti stejně věřícím lidem. On nebojoval s výrobcema bot, ale bojoval prostě s lidma, se kterýma vlastně souhlasil v 99% věcí, jakoby zdánlivě, ale to 1%, který považoval za fundamentální, jo, já nevím, neschoda mezi křesťanstvím a ateismem je větší než uvnitř křesťanství, mezi Husem a papežem. Teoreticky, kdybychom si odškrtávali, co všechno věří papež v té době a v co věřil Hus, neposkleněné početí, oba, a tak dále, tak těch schod je tam mnohem víc, než kdybychom si to takhle odškrtávali s islámem anebo s ateismem. Jo? Tam prostě těch neschod... A přesto křesťanství s ateismem jako zas tak moc fyzicky nebojovalo, bylo to spíš boje uvnitř křesťanství. Islám taky spíš bojuje uvnitř sebe, než že by bojoval třeba s ateismem. A tahle ta kritičnost toho našeho myšlení je to, co nás postavilo. A taky to funguje takhle mezi kamarádama, jo. Já prostě s tím kamarádem nebo s tebou se budu bavit tak dlouho, že si budeme jako až zjistíme, na čem se neshodneme a tam to teprve začne přece být zajímavý, jo. Nebudeme si tady říkat, hele, 1+1=2, že jo. Jo. No to je, a co třeba 2+2? Taky 4 u tebe. Dobrý, ty brďo, no to budeme teda velký kamarádi. Ne, velký kamarádi jsou v tom, že nás zajímá stejná věc, milujeme stejnou věc, ale díváme se na ní nějakým způsobem jinak. A to je síla evropské kultury, ale taky slabina, ale je to větší síla než slabina. Máš, blížíme se k závěru, pojďme na dřeň. Podle mnoha ekonomických měřítek se máme dneska nejlíp v historii, říkám to správně. Přesto se zdá, jako by nám prostě pořád něco chybělo. Dokážeme si užívat blahobytu, jenom když roste? Dokážeme si užívat blahobytu, i když třeba někdo má víc? Hrozně hezká otázka. Já si myslím, že užitek nebo prožitek nebo v ekonomii tomu říkáme utilita lze poznat jenom, když se mění nebo když je nějaký srovnání. Někdo to přirovnal, tady to teda bohužel není moje přirovnání, nebo bohužel, jsem nevymyslel já, ale hrozně se mi to líbí, k pachu v pokoji, jo. Když seš dlouho v pokoji, tak necítíš, jak to tam smrdí, teprve když přijdeš z čerstvýho vzduchu, nebo když tam přijde někdo novej, tak ten puch ucítí, anebo naopak, když vyjdeš na čerstvý vzduch, tak najednou si uvědomíš čerstvost toho vzduchu. Tak myslím si, že s užitkem, v tom nejširším slova smyslu, je to podobný. Já prostě si dokážu uvědomit, že jsem Jan Sokol, můj oblíbený filozof český, řekl hrozně hezkou myšlenku. Na tvým těle je několik tisíc věcí, které by mohly bolet. Ale nic toho si neuvědomíš, dokud tě to nepřestane bolet. Jo? To znamená, to, že mě nebolí zub, si uvědomím teprve potom, co mě 3 dny předtím bolel a teď najednou přestal bolet zuby. Ježko, oči, nebo můžou mě bolet záda, může mě bolet hlava, může mě bolet uši, oči, páteř, žebra, plíce, jo, kolena, kotníky, malíček, tisíce věcí mě může bolet. Ale neuvědomím se do té doby, než mě bolet nepřestanu. A podobně tak s užitkem. Proto se podle mě díváme na všechny ty hororové filmy, protože to je šíleně příjemný se na to dívat a pít kafe, když tam někdo někomu trhá nehty nebo má hlad. Proto se o tom vlastně tak trošku mluvil Patočka v tom, co nazýval nudou obřích rozměrů, že my si ten nedostatek vlastně uměle vytváříme, on to teda takhle neřekl, já takhle trošku liberálně interpretuju do modernější, jakoby, nebo současnější podoby a půjčuju si analogii filmu nebo televize. My se můžeme dívat na film, kde hrdinové trpí nebezpečím, hladem a zimou pouze v momentě, kdy jsme najedený. Jo? Nikdy se nedíváš na film, když jsi hladovej, když je ti zima, anebo když jsi v ohrožení života. Jo, takže my se vlastně půjčujeme jejich umělohmotné nebezpečí, abychom se sami cítili lépe. Jo, já si vlastně, nevím, když jsem u toho Tolkiena, jo, ta skupina prochází nebezpečím a já se na to dívám a půjčuju si psychologicky ten jejich pocit, ale je to umělohmotný. A nebo motivační řeči potřebujeme zejména, když lidi nejsou motivovaní. Potřebujete vysvětlit výrobcům hřebíku, že skrze tohle zachránějí svět a že dělají hrozně důležitou práci, což určitě dělají, ale jako výrobci plenek taky a tyhle ty motivační řečníci říkají všem to stejný, což je na tom hrozně vtipný. A máme se nejlépe v historii ve smyslu délky dožití.
ve smyslu dostupnosti zdravotní péče, ve smyslu vzdělání, ve smyslu mnoha dalších ekonomik. Jo, málo kdo jako neví, jestli zítra bude mít co jíst. V roce 1860 bylo 94% populace planety na hraně extrémní chudoby. To znamená, že nevěděli ne co, ale jestli budou další den jíst. Dneska je to 9, 10, 12% lidí na této planetě. Což mimochodem se taky stalo, zejména díky tomu sociálnímu kapitalismu nebo kapitalismu. To jako nebyl úplně záměr, bohužel, ale stalo se to jakýmsi mimoděkem. To je taky potřeba jako jedna z výhod teda kapitalismu, byť těch, o těch nevýhodách jsme tady hovořili. Ale proto ty cykly jsou dobrý, protože mít celý rok léto není asi tak zábavný, jako když se to střídá. A užitek si můžeme uvědomit buď to uvědoměním, nebo jakousi meditací, nebo usebráním. Meditace má takovou divnou, ale vlastně proč ne? Jo, že se člověk prostě najednou začne, jak se říká, člověk, když má umřít, tak se v angličtině říká count your blessings, jak se jo, spočti si svoje požehnání. Ale já myslím, že by to člověk neměl dělat před smrtí, že by to měl dělat, a měl být vděčný. To si taky myslím, že vlastně prvotní religiozní pocit není strach, ale vděk. A komparativně mě se vždycky nejlíp vrací do České republiky z jeho východu, protože si uvědomuju, jak se tady vlastně máme hrozně dobře a neuvědomujeme si to. Tak doufám, že se nám to udrží, a myslím, že mnohem ekonomičtější způsob užívání si života je uvědomit si, že se máme hrozně dobře, než neustále růst, protože to je fakt neekonomický vlastně. Tomáši, pojďme se bavit na rovinu. Někdy je ti trošku vyčítáno, že hodně mluvíš a kritizuješ, ale že jako utíká trošičku ta praktická stránka jako toho, co bychom teda vlastně měli dělat. Takže když bychom to vzali z praktického, velmi praktického hlediska, při všem, o čem jsme tady mluvili, je něco, co fakt každý z nás může udělat pro to, aby ten svět, ať už ekonomický, společenský, byl o něco méně rozbitej. Hele, já to mám v cyklech. Když jsem dělal na úřadě vlády, když jsem dělal na ministerstvu financí, tak jsem 2 roky nedělal nic jiného, než jsem se hrabal v bahně, řekněme, konkrétních jako zákonů, který jsme měnili, a dělali jsme reformu DPH, snižoval se schodek a měl jsem na starosti důchodovou reformu tenkrát, jak byla Bezděková komise, tak to jsme s Vladimírem Bezděkem dávali dohromady u mě na stole. Měl jsem na starosti reformu zdravotnictví, která se taky nepovedla, protože spadla Špidlová vláda, byť jsme to měli hezky udělaný od Světové banky, odsouhlasený vládou, taková celkem hezká, příjemná. A konkrétně jeden příklad, chodili za mnou lobbysti ze zdravotnictví, protože tam je těch lobby hrozně moc a jdou proti sobě. Na rozdíl od důchodu, tam ty lobby jdou víceméně jedním směrem. Lobby neberu jako negativní věc, je to prostě zájmová skupina, která je třeba je vyslechnout. No tak já jsem jim řekl, hele, tak jako jestli se mnou chcete vidět a lobovat mě, tak přijďte v pátek ve 2 hodiny jako všichni ostatní. A nemusíte, ale je to na vás. Přišli úplně všichni a bylo tam 14 zájmových skupin, který se tam navzájem jaksi anulovali ty nejextrémnější jako hlouposti, to tam ani nikdo neříkal, a takhle to fungovalo. Tak co by měl každý člověk, když to je jako taky hrozně těžký. Já teda nejdřív odpovím filozoficky, protože by se nabízelo, aby se jako člověk změnil, aby člověk začal sám u sebe, jak se takhle často říká. Sloterdijk na to má hrozně hezkou knížku, Sie muss sich verändern, musíš se změnit. Jenže jak může já změnit já? Jako? Konec konců není to tak těžké jako vytáhnout sám sebe na kšandách. A abych teda se vrátil k Bibli, tak když marnotratný syn dojde teda dna a udělá mimochodem ekonomický toho obrácení, toho marnotratný syn, který zpronevěří majetek svého otce a prohýří ho, tak se obrátí ne ze spirituálních důvodů, ale z čistě ekonomických důvodů. A to je jedno teď. Co je zajímavé, že se tam píše, že i přišel sám k sobě. A tenhle ten obrat mě hrozně zajímá, protože já se ptám, jako kdo za kým přišel. A jaká je vzdálenost mezi já a já, aby bylo potřeba takovýhle ekonomický krize, aby ta propast byla překonána, aby se já potkalo s já. Takže filozofové by měli být lepšími filozofy,
ekonomové by měli být lepšími filozofy. Každý má hřivny, o kterých ví. Vy víte, jaký hřivny máte a jak na ně hřešíte. Já vím, jaký mám hřivny, jak na ně hřeším. A jenom je potřeba jít hloubš, ne být sám sebou, protože to je prázdná floskule, ale být tím, čím chci být. Řekněte si, jak by v dané situaci reagoval ideální člověk. Nebo naopak, jak by v dané situaci reagoval největší kretén, který si dokážete představit, a reagujte přesně naopak. Učte se cizí jazyky, přestaňte se dívat na dabované filmy, miluju český dabing, ale je to bohužel hrozný hřích. Učte se jazyky, nepředpokládejte, že škola je něco, co je dostatečný. Škola je opravdu jenom základ života, jakési státní minimum. Berte to jako sociální dávku, která je tady od toho, abychom přežili a uměli číst a psát, ale jinak na sebe každý na sobě pracuje. Já si neustále pouštím přednášky, každý volno se věnuju něčemu jinému. Ať ti lidi, kteří cítí sami sebe v hloubkách, ať do nich jdou. A vlastně možná rada, kterou jsem teď slyšel na internetu od velice kontroverzního myslitele, já, co se mi líbí, beru, co se mi nelíbí, nechávám ležet. Jordana Petersona, najděte si nejtěžší úkol v životě, který je pro vás myslitelný, a splňte ho. Vemte si to nejtěžší břemeno, ten nejtěžší kříž, a splňte ho. Je to dost praktický? Já myslím, že jo. Teď je otázka, jak se k tomu postavíme. Že jo? To jsme zpátky u toho, že i ten kapitalismus si můžeme vyložit v různě. Ano. Tomáši, otázka poslední. Naše otázka tradiční. Kdyby jsi měl možnost vytvořit billboard, který by viděl každý člověk v téhle zemi, každý z 10 milionů lidí, ale na ten billboard bys mohl napsat jenom jednu jedinou větu. Jaká věta by to byla? Není žádný slogan, který vystihuje tvé já. Nebo ještě možná není žádný slogan, který tě vystihne. Aha, dobře. Možná vystihuj se sám. A tak, prostě, aby jsme ty úpravy nevršili. No počkej, dvě věty by se tam... Ne, vystihuj ve smyslu, ne vystihuj, ale vystihuj se sám, vytvoř si ve svém životě vlastního stihomana, který tě povede dál. Něco, co možná přichází z nečekaných míst, něco, co tě vystihuje tak, že se to vybičuje k vyšším cílům. Mě třeba takovýhle stihoman, jsem si ho, takovýho strašáka, takovýho ďábla, který mě honil, jsem si udělal z toho, jak mě vyhodili z dizertace. Moji práci zamítli moji kolegové. A já jsem se tak šíleně naštval. A bylo to poprvé v životě, kdy jsem používal negativní energii. A nebyla to touha po pomstě, ale byla to vůbec ne. Já proti ním osobně nic nemám, ale byla to touha jim ukázat, že udělali chybu. A kdybych tohle to neměl, tak bych tu knížku nikdy nepředělal tak, aby dokázala vzbudit ohlas nejenom v České republice, ale i jinde. A byla to negativní věc, já jsem nečekal, že mě tenhle vítr bude hnát, ale hnal mě, nikoho jsem mu toho nezranil. Já jsem to pak ještě těm mým kolegům, co mě vyhodili, měl z toho chudí, když to přišlo z toho Oxford University Press v pevných deskách napsat a poslat jim tomu růži, děkuji vám za nevyžádanou inspiraci, ale pak mi to přišlo trošku drzý, protože já jsem to myslel upřímně a bál jsem se, že to bude bráno jako výsměch nebo špatný vtip. Takže i negativní věci, nebo možná zejména negativní věci a bolest využít ne k zahořknutí, když asi ta první reakce je zahořknutí a u mě též byla, ale nezůstat v tom a snažit se to použít. Někdy ty nejcennější věci jsou schované tam, kde se nejméně chcete dívat a v té špíně, který se člověk vyhejbá. Tak to sice budeme muset napsat na billboard hodně malým písmem, drobným, aby se to tam všechno vešlo, ale to vůbec nevadí. Tomáši, díky, že jsi přišel. Já moc děkuju za popovídání a za velice příjemné pozvání.